Mačka. Přesuje se Eumáce. Dobrý den. Je to můj poklad. Během našeho komplikovaného jednání budu potřebovat někoho, kdo by tady dělal průvodce. Ten muž je na to jako dělat. Cože? To je Homer Simpson. Zapomněte, co je to za... To by to stačí, Paťo. Homer Simpson bude skvělý. Simpson, máte za úkol pohlídat princezu. Radši ji ani nepouštějte z hotelu. Pohlídat princezu? Neuhlídám ani našeho psa. Homer Simpson, představuji vám princezu Kelly Fidelie. Chcete jí jako odcíš? Princezna přežitala kabát. Očividně je vám zima. Smím vás doprovodit k radiátoru? Ne, chci jít ven. Je mi 25 let. Vteřinku. Almar. Jo, přijdu později. Jo, zvláštní projekt. Ledy říkal, že hlídáš něčí dceru. A jestli hlídáš něčí dceru, tak co ty bys šel pohlídat tu svou? Já bych si odpočinula. Promiň, Marč, ale já hlídám princezu. Kdybych začal hlídat kuzinský děti, pokazil bych si svou dobrou pověď. Máš pověď? Kuzinský děti? Že to myslíš? Chtěla bych jít ven a vidět Ameriku. Její slavná města jsem viděla pouze v katastrofických filmech. Chápu, chcete zrušení. Princezno, slyšela jste někdy o studiu 50? No, stačí to video. A rozfery? Koukám. Cudu. Ale její to zaujalo více. Jako tady to.